Im Radio ist ein Küken. Im Radio ist ein Küken. Und das Kükenpiep, das kleine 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 Kükenpiep. Im Radio ist eine Henne. Ahoj, ahoj, vítám vás u třetí kapitoly, tedy u třetího dílu Bugaboo. A dnešní kapitola se jmenuje A mrtví vstávaj. Ben a Winnie, to jsou ti další dva, který máme zachránit spolu s Mattem. Ben Winnie mu to vyčítá, že měl prej panický záchvat. Já bych řekl, že spíš panický. Winnie už zase tady má záchvat. Timmy, Matt, OK, Emma, Ben a Winnie, no tak to jsou teda vážně... Jako by to už byl konec, že jo, tohle z toho. Maminka o mě říká, že jsem pěkně stavěný. Jo, ten byl dobrý met. Má pravdu. A zase kašpárek, sviňák. Takže vy prostě nechcete si chcípnout, co? Tady, teď už mi ale neučitečete, protože hej, co na mě tak koukáte? 11-5 na 1, myslíš si, že máš šanci? Ale vždyť vy se mě nebojíte? A měli bychom, co nám děláš? Ucinkáš nás k smrti? Ale co pak nevíte, jak jsem strašný? Na něj, parto, je sám! Dobrá, řekli jste si o to. Hej, Winnie! Můžeme se zachraňovat Winnieho, nebo co? Teď půjdem, zas první půjde Timmy a zbytek za ním jak od sebe, no jasně. OK, musíme si zase vzít zvýšený dostřel. Až tady nějaký bude. Jo, tamhle jeden je. Každou ranou je blíž, ale já jak si dokázejí srdíčka a náboje. Na něj stačí jeden a na tyhle ty potvory tři. OK. Když tak pak si dám ještě jedno, abych byl připravený. Rozplácnem tě. Už není tak daleko, ale bohužel mi pomalu dochází náboje. Víte se, jeho vzdálenost už je poměrně malá, ale já tady asi umřu. 10 nábojů. Znovu. Teď už to můžeme přeskočit, to už jsme viděli.
Tak mám do smrti vypsat domácí úkoly, OK. Hlavně si nesmím vystřelit všechny náboje a přijít o všechny srdíčka hned. Vlastně ty lítající potvory vůbec nemusím trefat, pokud nechci skákat. Teď jsem si nezvýšil dostřel, sakra. Že by to chtěl zvýšenou sílu, nejenom dostřel. Teda strašný. Mám si jenom jedno srdíčko? To je hrůza. Už mi zase docházejí náboje. Tohle to asi bude několikrát. To tak vidím. Prostě... Jo, viní, to už jsme slyšeli. Ještě něco, Bene, ty jsi... Já tady pro vás tu zachránit. A vy mi tady na mě máte pitomí keci. Poměrně blízko, takže by to mohlo být OK s počtem nábojů, vzhledem k tomu, že tady, no, to nebylo hezký. OK. Chtěl by to lékárničku. A zase zvýší dostřel, jo jo. Tady je zvýšení do střelu. A sakra, další mizácký potvorák. Tohle to bude hodně dlouhý díl, protože já to rozhodně nebudu vystřihávat. Proč taky vystřihávat něco, co se mi určitě povedlo? Zvýšit dostřel. OK. Jeden mizák. Pěkný. Tři zdraví. Poměrně dost nábojů. A už je blízko. To. A moje neblahá záda. Tak nic, no, čekal jsem, že spadne. Nevadí. A už je tady zase hudba hned ze začátku. Jo, jsem volný, slyšíte? Volný! Já to jsi neměl říkat. Pomoc. No, možná bychom ho mohli nějak vystopovat. Znáš, že vždycky sebou tahal spoustu blbostí. Jo, znám ho. Jo, jeden nikdy neví prostě, no. Emo! Budeme mít jenom Emu? Ne, Ben a Matt tady jdou. Proč si Matt drží ten ručník? Našli jsme vinnýho nožík, super. Matt ho sice nejdřív chtěl sníst, ale stihl se mu ho sebrat. Jasně, Bene. OK, parto, je na čase najít vinnýho.
204 nábojů a už tu máme zase bonusy. Ty potvory jsou tady strašný, ale lepší než zatky. Okay, co je tohle? Dobrý, z jiného padaly věci, takže ho můžeme vystopovat. To je OK. No, jeden život v háji, to nevadí. Obvykle stačí tři rány. A jeden nikdy neví. Zdraví. Super, další pecher bonusy. Myslím, že se tomu říká pecher bonusy. OK. Vinnyho oblíbená písemka pořád jí tahá sebou. Zvrhlík. Jako kdyby jsi věděl, co je to být zvrhlík, že? Zdraví nepotřebujem a brzo budem na konci téhle cesty. Pravítko. Takže on je takový jako matematický genius, jo? OK. Už se blížíme ke konci tohohle z toho, této mise. Hřeben. Ale síla. Trošku pozdě, ne? Tamhle stojí Alipa trošku divně. OK, máme 20 pechir bonusu, to dělá 40 nápojů navíc. OK. Takže Vinny. Zažil nejhorší noc v životě. Šla po tobě hrůzu strašná beruška. Máme problém, družino. To bych řekl. Ben, vidím. Ok, tady všichni pobíhají a já mám jako střílet, no. Jak si mi docházejí náboje? Doufám, že to nebudu muset vydržet nějak šíleně dlouho. Že pak by mi došly náboje. Sakra. To mě hmátnu, to nesmí. Znova. Skip. Stačí na něj jeden náboj, ale musím se trefit. Asi to je na čas. Nejen dvě minuty musíme přežít, nebo tak nějak, to je obvyklý čas, tak jako asi dvě minuty. Tak to už jsme viděli. Vy si čtěte, co se tam děje, já to nestíhám. Co se děje, co říkají. Medford říká něco, aj. Ale to je jako, že já je tady musím prostě zaměstnávat ty kostrovny. A oni si jako můžou dělat, jako běhat kde chtějí, jo, kolem. Nechají mě v tom.
Už nemůžu. Oh, kapitola čtvrtá, nemocné sny. Tak na to se podíváme zase příště, doufám, že se vám další díl Bukabu líbil. No a bude to zajímavé, já myslím, že už bude konec, ale vypadá to, že ne. Tak jo, takže se mějte a ahoj.